Posloucháte Zážeh, podcast Martina Huricha, který zažehl týmy na čtyřech kontinentech a dnes sdílí principy úspěšných firm jako business akcelerátor. Akcelerujte váš obchod, inovace a lidi s profesionální podporou Martina Huricha. Dobrý den, já jsem Martin Hurich a tohle, tohle je další Zážeh. Dnešní epizodou otevírám nepravidelnou rubriku, jak se jim daří. A a podobně jako před dvěma lety mi pomáhá roztlačit celý zážeh, tak dneska mi pomůže roztlačit tuhle tu rubriku Honza Koprajda. Ahoj. Ahoj Martine, já děkuji moc za pozvání. Majitel dvou firem, Vice a Sins Agent. Souhlasí? Ano. Tak jo, než se pustíme do toho, co se u tebe za ty dva roky stalo, tak ty jsi se mezi tím naučil potápět, stal se s tebe vášnivý potápěč. Mhm. Řekni mi, co tě k tomu vedlo a co tě na tom nejvíc baví. Já jsem se už potápěl kdysi dávno, jednou se svojí ženou na svatební cestě v Řecku, a tam mě to. Mě, mě obecně jako láká voda, miluji vodu, já jsem takový ten vodní typ uh, a uh, vždycky vyhledávám vodu v létě, bazén a tak dál. A vlastně ten svět, který je pod vodou, je hodně jiný oproti tomu, co je jako tady na zemi. A je to vlastně úžasný pozorovat ten život kolem sebe, mě to strašně uklidňuje, zároveň mě uklidňuje ta, ta beztíže, která pod tou vodou je a strašně tam odpočívám aktuálně a vypínám. Takže vlastně nějak mě to tam táhlo a nakonec jsem to zkusil a začal jsem se tím víc zabývat, tak jsem zjistil, že to je něco, co mi hodně pomáhá se jako uklidnit, odpočinout si, přestat myslet na práci a tak dále. Takže proto jsem to začal dělat víc a víc. Teďka dokonce novinka, uh, začínám plánovat jako freediving, na to se taky hodně těším a taky mě to strašně fascinuje a vidím tam ten rozdíl proti tomu třeba scuba divingu, že tam má člověk takovou tu větší svobodu, že tam nemá na sobě tu láhev a tak dál, ale prostě je tam úplně sám a jenom ty zvířata okolo, ten svět okolo. Takže je to úžasný, doporuču to každému, kdo se nebojí vody a, a kdo prostě chce poznat něco zajímavého, nějaký, nějakou část země, kterou pozná vlastně hodně nízké procento lidí, si myslím tím, že se tam potápí jenom fakt nízké procento celkové populace, tak je to takový nedotčený svět, ještě i když už taky, ale ještě pořád tam ještě dost co vidět, na co se dívat. Co je za ty dva roky? Že ty se potápíš něco málo přes rok, jestli ano, se bylo ano, to mm -hmm. a v, tý, v tom novém životě, teda. co je top zážitek za ten rok a kousek? Asi nejzajímavější je pro mě noční potápění, to úplně miluju. To vylízají různý jako tvorové a nejvíc se mi líbily dvě murény. Já jsem stál nad něma, třeba metr, metr a půl a oni se takhle proplétali mezi sebou prostě a pak ta jedna někam šla a na mě začala lovit ryby přímo přede mnou, prostě tam začala pomalinko, ale jenom škup prostě po nějaký ryby. Tak tohle asi se mi úplně líbilo nejvíc. Tak jo. Když jsi to byl před uh, těma dvěma lety a kousek, tak uh, jsi měl jednu firmu, VICE, měl si firmu, která dělala zakázkový vývoj a tady jsme tak trochu nesmíle pošilhávali po produktu. Co se od té doby změnilo? Že dál nesmíle pošilháváme po produktu. <laughs> no a tak uh, tam to začalo vlastně celý, protože my jsme řešili ty integrace s těma erpama, protože ten zakázkový vývoj a ten dneska děláme taky. A stále ho děláme s těmi ERP systémy, děláme ho možná už v mnohem větší míře, že tehdy to bylo třeba, že nevím, 70% zakázek bylo na integrace s erpama, teďka už jich máme třeba 90% možná 95, jo, už je to opravdu vysoké procento. Nicméně jsme v té době postupně ten produkt ladili a uvolnili jsme nějakou verzi ven pro ostatní zajímavé služby, ať už se jedná o softwarové firmy nebo o nějaké sasy třeba. A najednou jako se to chytlo a prostě hodně firm se do toho šlo, líbilo se jim to, ten nápad byl skvělý pro ně, jako když to viděli, jak to funguje. A díky tomu začínají s náma víc a více spolupracovat různé právě firmy, které mají nějaké aplikace, které potřebují integrovat na rozličné RP a nechcou to řešit a zároveň prostě i software které vyvíjejí nějaké aplikace, tak de facto chcou tu práci, to tak jako řeknu, delegovat na někoho jiného, takže takže se vlastně hodně posunul ten produkt, i to naše přemýšlení, jak nad tím produktem dneska přemýšlíme. Uh, máme mnohem větší vize, plány, cíle, všechno, než to bylo tehdy. No. Já pro posluchače a diváky, Honza je hrozně skromná osobnost, takže uh, tam, kde musíte u některých jiných dělit deseti, tak u Honzy v klidu násobte dvěma, že skutečnost je lepší, než ji tady Honza velmi pravděpodobně bude vykreslovat. Uvidíme. <laughs> a Každopádně, uh, integrace, mm -hmm. RP. Mm -hmm. Možná pro ty jenom krátká vsuvka, co je ERP? ERP systém je podnikový informační systém, který řídí celou, řekněme, minimálně, ideálně středně velkou firmu až velké firmy. Je to systém, který pomáhá mít firmě vlastně všechny důležité agendy té firmy na jednom místě. Tak, to jenom pro ty, co neznali, zkrátku, protože by bylo vyčteno, že tady občas házíme anglicismama. A uh, pojď nám teda říct, proč jsi vybral zrovna integraci do informačních systémů firm. Tak já jsem se k tomu tak přichomej uh, to, jako, jako vývojář uh, a, a tím, že my jsme to vlastně řešili a řešili jsme to čím dál tím častěji, tak uh, a vlastně my jsme tak jako, já bych to řekl, že my jsme tak jako zkoušeli, protože já, já jsem, myslím si, že jsem docela kreativní v tom, jak přistupu jako k, k řešení nějakých problémů, a tehdy už, když jsme řešili ty první integrace, tak mi napadlo si oddělit tu aplikaci a udělat si to nějak zvlášť, protože jsem věděl, že to bude něco, co bude chtít hodně klientů. A nebavilo mě dělat jako dvojí práci. Nevýhoda těch velkých softwarů je, že často se tam všechno vyvíjí na míru a dělá se tam de facto v podstatě to stejné, jenom třeba mírně jinak. Jo. A uh, já jsem, když jsem řešil ty integrace s těma ERPama, tak uh, už jsem od začátku přemýšlel, že to je vlastně něco, co dává smysl oddělit a nikdy to nemít součástí toho produktu. A takhle to vlastně jakoby vznikalo. A tím, že to takhle vznikalo a my jsme zjistili, že to funguje a že že ty klienti to poptávají a že to je zajímavé vlastně ve výsledku, jak pro ty výrobce těch ERPček nebo uh, pro ty zákazníky, případně pro nějaké další aplikace, tak jsme si čím dál tím víc uvědomovali, že by bylo lepší to nějak jako víc, více na to fokusnout, bych řekl. A uh, ještě se mi často stávalo, že jsem se potkával s různýma lidma a vždycky jsem se jim představoval, tak jsem jim řekl, že jsem tady nějaký Honza, který má tady softwarovou agenturu a pak tady máme nějakou integrační platformu na RP a vždycky ty lidi přeskočili tu softwarovou a agenturu a vždycky se zaměřovali na to, co je integrační platforma na RP, co to je, jak to funguje a tak dále, strašně se o to zajímali. Takže uh, jsem si začínal víc a víc uvědomovat, že vlastně to je to, co je zajímavé na té práci, co děláme, a ne to, že jsme vývojová agentura. Jo, takže tím, že jsme to takhle měli, tak jsem to začal víc, víc, víc jsem se tím začal vlastně zabývat a utvrzovat se v tom, že to dává smysl, protože já jsem hodně opatrný v tom, jako něco pustit do éteru, případně jako i říct, že tady vyvinu a nainvestuju hodně peněz do nějakého produktu, když nemám tu jistotu, že ten trh to chce. Takže my jsme vlastně si tak nepřímo zvalidovali, že ten trh to chce a že ho to zajímá, a na základě toho jsme si řekli, pojďme do toho více úsilí vložit. Jo. Dneska se z toho původně jako vedlejší úsilí stala druhá firma. Ano, je to tak. Jak se jmenuje? E, aktuálně se jmenuje e, Sync Agent a teďka jsme zrovna v období, kdy protože my teďka řešíme rebranding, chceme, chceme chceme to vlastně celý, uh, dát tomu nějakou oficiální hezkou značku, nějaký pozitivní brand, chci trošku změnit komunikaci, protože ten RP segment je takovej konzervativní a já tam chci být více takový jako fresh uh, a stavět se na stranu těch zákazníků, vytvořit jim nějaký, řekněme, vřelej produkt, se kterou budou mít dobrý pocit, uh, tak uh, to celý jako rebrandujeme, no a tím, že to rebrandujeme, tak vlastně řešíme i trademark a ten jsme zjistili, že Sinzagan není úplně dobrý název, takže, takže, se snažíme teďka najít nový název, který asi si myslím, že v během krátké chvíle, pár týdnů prostě bude venku a, a využijeme to k tomu, že prostě všem zase řekneme, že, něco, že jsme to uh, přejmenovali, takže okay. se těším na to. A spousta projektů a startupů sní o hokejce. Jak uh, se jim zvednou revenue a zisky, a, a počty klientů a tak. A statisticky za to světově, jich tam dojde jenom uh, velmi malá menšina. A u tebe to vypadá, že už se zvedáš, že hokejka už je aspoň na, na, na obzoru. Je to tak, ne? Můžeme to považovat za, já to, za úspěch. Já v to doufám. <laughs> Kde se to začalo měnit? Jako. Um... Myslíš teďka, kde jsem začal tím přemýšlet, že, že tam je nějaká potenciální hokejka, jo? Nebo? Tak o tom asi přemýšlí každý na začátku, ale spíš, no. kdy opravdu začala ta křivka stoupat. Byť samozřejmě ti přeju, mm -hmm. aby mm -hmm. a byla raketovější a, a velmi brzo jste neviděli základnu, jak budete daleko s obratama, ale vzhledem k tomu, co o tobě vím, tak vím, že se ti začalo a, velmi dařit, velmi pěkně dařit, tak kde vidíš ty ty začátky toho, co se stalo, že jste opravdu začali, začali růst? Já si myslím, že jsem to začal mluvit. Prostě to bylo vlastně celé. Více jsem to začal řešit, dál jsem to prostě ven, celý jsem to vyplivil ven. A já jsem to vlastně tím chtěl i vyzkoušet, jak na to ty lidi budou reagovat. Začal jsem o to tom mluvit na LinkedInu hodně, na profilu o tom obecně hodně mluvím. A uh, to, co se mi líbí na těch integracích, je, že vlastně my integrujeme nějakou, nějakého klienta třeba a ten klient, když je s tou integraci spokojený a vlastně se mu to líbí, jak to vlastně celý jsme odbavili, uh, tak on to řekne nějakému jinému klientovi. A nebo to řekne přímo tomu výrobci toho softwaru, který, který, na který my to integrujeme, nebo ten výrobce si to všimne. Takže tam to jde docela rychle ku předu, tady v tomto ohledu. A věřím tomu, že, že, zároveň i to, že to takhle přirozeně jde dopředu a ty firmy se o to zajímají, je i ten důvod, že to je něco, co tady trošku chybilo na tom trhu. Jo? Že jsme jako narazili prostě na něco, co opravdu je potřeba a co ty firmy jako chtějí, ale vlastně nic v takovémto modelu, jakým to aktuálně vyvíjíme my, tak tu nic takového podobného není. Jako jsou tady jako různé integrační služby, jde to i integrovat jinými způsoby, ty RP systémy, není to tak, že by se to vše, všechno dalo dělat jenom přes nás. Ale i tak ten způsob, jaký k tomu přistupujeme, je aktuálně dostatečně unikátní na to, aby to ty firmy zaujalo natolik, že to chcou přes nás integrovat. V čem je ta podle tebe vaše největší výhoda, nebo kde je ta změna oproti třeba konkurenčním službám? Ten hlavní benefit vidím asi v té e, znalosti těch systémů a... Těch e, ERPů. Těch ERPů, přesně hmm. tak. Případně i už zkušenosti s těch, e, e, zkušenosti s těma platformama, na které ty rpy přímo integrujeme. A um, jakoby ty ERPy tam jsou jako nejdůležitější samozřejmě, protože to se, tam panuje takový strach kolem toho trochu, jo. Samozřejmě, když se budeme bavit o nějaké firmě, která přímo implementuje ty ERPy, tak ty se toho nebojí, jo. Ale pro, ně, pro toho klienta to zase na druhou stranu může být příliš drahé, jako když to naintegruje přímo ten implementátor a udělá to přímo pro tu firmu na míru. Kdežto uh, je to, je to taková oblast, která se jako obecně částečně jako vyhýbá každý, kdo může. Uh, je tam spoustu důvodů, proč, a, ale tím, že my se na to specializujeme a vzali jsme si to za svý a je to něco, za co my bojujeme, aby prostě fungovalo dobře, aby pro ty klienty to byla skvělá služba, tak, tak si myslím, že to je to, co nás vlastně odlišuje. Já bych řekl, že ten postoj vlastně k celému tomuhle, to, že vlastně my to fakt bereme jako za svý, že, že kvůli tomu rozvíjeme tu platformu, co máme, kvůli, protože ono to není dneska, aspoň v tuto chvíli, to není jenom o té platformě, ale je to opravdu o tom přístupu k těm integracím a k nějaké kreativitě a uh, no asi tak bych to zhrnul. To si myslím, že je nejdůležitější v tuto chvíli. Ty mě, ty mě znáš, takže víš, že se vrátím k té otázce, co jsou ty důvody, proč se integraci RPU spousta lidí vyhýba? Je to, ono totiž Integrovat ERP znamená pracovat e, zaprvé s neznámým rozhraním často, které není dobře zdokumentované a zároveň je napsaný tak trochu krkolomně, jo, složitě zbytečně možná, jo. Když to srovnám s moderním softwarem, tak dneska ty integrace na ty klasické APIčka jsou mnohem jako jednodušší, a přesto na to existují integrační platformy, jako tady máme třeba Make nebo Zapier. Jo? A u těch ERPu je to ještě mnohem jako sofistikovanější, není to tak hezký na pohled. Uh, a tím pádem je to prostě pro je to méně lákavý. bych řekl, prostě není to sexy hmm. to dělat. Jo, a my se snažíme vlastně i s agentem nejenom dělat ty integrace, ale zároveň, když už potřebuje ten klient třeba nějak napojit tu aplikaci na ERP trochu jinak než tím naším stylem, který my interně děláme primárně a potřebuje nějaký, řekněme, API rozhraní do toho ERPu, tak my jsme schopni mu vytvořit krásné restové rozhraní, které třeba ten ERP nemá a postrádají. Jo, takže vlastně vytvoříme v tu chvíli takovou jakoby bránu do toho, aniž on by se musel učit e, a zkoumat, jak ten ERP systém funguje. Jo. Jak vás mají rádi dodavatelé ERP, protože to, co říkáš, je de facto pomoc jim dostat se, dostat se do moderního biznesu nebo e, pomoc jejich klientům <coughs> propojit ty mm -hmm. informační systémy s e, externím světem, což dneska je, skoro bych řekl, e, odmínka nutná a nikoliv postačující pro biznesové přežití. Mm -hmm. Tak jak na to koukají ty dodavatele? Já si myslím, že e, já, já bych to řekl, že, že to není zas tak růžový, jak by se to mohlo zdát. E, mění se to jako za tu dobu, co v tom jsem, tak samozřejmě, kdybych to srovnal, jak to bylo třeba před těmi dvěma lety a dneska, tak dneska už jsem trošku pozitivnější a jsou firmy, které se nám i ozvou a řeknou nám, že nás jsou třeba oficiálně supportovat, že se jim to líbí a že si uvědomují, že ty integrace na ty RP teďka v této době hrají obrovskou roli a může to pro ně znamenat jako docela i deal breaker mnohdy. Hmm. Uh, nicméně je to trošku pomalé v tomhle ohledu, ale je to i trošku mojí vinou, protože se tomu zase tak nevěnuju, abych pravdu řekl, musím tady přiznat. Jakože uh, de facto Kdybych možná víc tlačil na ty dodavatele Airpu a víc se snažil motivovat a hledat ty cesty, tak si myslím, že, že i dneska máme mnohem větší support než v tuto chvíli. Um... Nicméně já teďka primárně fokusuju klienty a jako fakt partnery, kteří do toho chcou, chcou aktivně do toho zasahovat, až vyčerpáme tenhle segment, tak potom začnu možná víc řešit jakoby ty ostatní, ale ta podpora těch ERP systémů tu vidím jako velice důležitou pro nás, to znamená, když ji tam máme, tak samozřejmě je to úplně jiný přístup i potom k tomu klientovi, protože když se za, ná, za nás, postaví ten výrobce toho ERP systému, tak samozřejmě pro toho klienta to něco znamená, jo. On má větší, mnohem větší jistotu, že tím, že jsme doporučování výrobcem a nejenom nějakým jardou, prostě co má někde nějakou firmu, tak, tak tam je ta větší jako vyvážnost toho produktu, větší důvěra, Nicméně i tak ta potřeba je tak obrovská, že mám pocit, že stejně ty firmy jsou rádi, že tady vůbec něco takového je, takže, takže, takže to jde i bez toho, to jde dobře a řekl bych víc než dobře. Hmm. Ale moje zkušenost je taková, že když si třeba s klientama sednu k ERPčku a řeknu, já od vás potřebuju nějaký data do obchodu, aby jsme přenastavili segmentaci klientely, nebo aby jsme získali data o stávajících klientech a tak dále a tak dále a jako nestačí nám interní kapacity na to, aby jsme si udělali tyhle ty třeba reporty nebo podobné věci. Tak v momentě, kdy vyžádáme support od dodavatele nebo respektive jeho integračních partnerů, tak je reakční doba velmi dlouhá a vlastně zákaznický zážitek ve valné většině hrozný. E Čím myslíš, že to je? Je to tím, že už vlastně jako jednou ulovený zákazník, právě protože to je srdce informační firmy, už nemůže utíct, Nebo proč mi přijde, no možná ještě jinak, jsem to jenom já, komu přijde, že to je jako velmi zkosnatělý odvětví tohle z toho? Trochu uh, zákaznicky, ano, ano, nezákaznicky ano. orientovaný. Teď si musím dát pozor na to, co řeknu. <laughs> <laughs> ne, jako myslím si, že je to obecně pomalejší tam. Uh, je, ne, já tam taky vidím jako velkou nevýhodu, že ten zákazník, když se rozhodne, že si pořídí nějaký RP systém, tak vlastně svým způsobem je v nějakém vendor loku. A um, nemá v podstatě příliš moc možností, jo často tam jsou nějaké vztahy mezi určitýma třeba softwarama, které jsou nějak nativně nebo naintegrovaný s tím RP systémem a on nemá možnost si vybrat jako jiný software. Hmm. To je něco, co mi právě dlouhodobě vadí. Možná i tím, že jsem vyrostl na Linuxu a tady těchto věcech, tak vlastně jsem zvyklý, že, že, si člověk může dělat všechno nějak, různě jak potřebuje. A, takže já jsem hledal právě, vidím v tom výhodu, že vlastně to je jeden z mých cílů, vlastně umožnit otevřít se vlastně, pro, u, otevřít ty erpy pro ty zákazníky tak, aby právě nebyly, nebo když už mají ten erp a už ho prostě používají, tak aby měli tu možnost se napojit na cokoliv, na co potřebují a nemusí mít výběr jenom tady ze dvou softwarů A nebo B, ale můžu si brát jenom z deseti softwarů. Jo. Um, takže to je jedna z cest a Řekl bych, že uh, obecně výrobci ERP jsou opatrní hodně na, na, na cokoliv. Nevím, čím to je, možná to je opravdu tím, že většina těch ERP systémů vznikla tady před 20-30 lety. Jsou to už velké firmy, mají nějaký uh, know-how, mají nějakou úroveň. Uh, asi to jako je přirozený, a že, že ty firmy se takhle chovají, nicméně pro ty zákazníky, samozřejmě tím, jak ta, ty technologie jdou hodně dopředu, tak pro ty zákazníky je to značně znevýhodňující. A uh, hledám, já hledám cestu, jak jim tam dát větší kousek svobody vlastně, když to tak jakoby vezmu v tomhle systému, v tomhle mm -hmm. světě těch RP. Jo, věřím tomu, že to vlastně ve výsledku přinese výhodu i pro ty výrobce uh, a doufám, že se bude měnit i právě myšlení i v, tady v tomhle ohledu i na straně těch výrobců ERP časem. Mm -hmm. Ty jsi říkal, že integruješ informační systémy na platformy. Pojď nám třeba popsat typický příklad uh, toho, co děláte, co na co, uh, co na co propojujete. Mm -hmm. Tak aktuálně je, je, máme velký boom v e-commerce, takže různé e-shopové platformy, uh, ať už o nějaký, uh, ať už přes nějaký jako jednoduchý, tak po nějaký složitý třeba custom řešení klidně i. Uh, potom ho, hodně různí výrobní systémy, které se třeba programují, nebo nějaký CRM, jo? nebo třeba skladový systém. Jo? vlastně v podstatě jde o to, že my se pohybujeme v integracích takových těch jako fakt podnikových systémech. Což už, což není jenom o tom ERPu, ale je to o tom, že tam mám prostě nějaký skladový systém, nebo CRM systém, cokoliv co vlastně potřebuju běžně integrovat s RP systémem, jo, s ERP systémem například nepotřebuji integrovat Google Docs, uh, jo, a takovéhle aplikace, které právě jsou součástí těch běžných integračních platform, spíš se bavíme o tom, že to jsou aplikace, které nejsou úplně takové ty masové, mainstreamové, často to jsou B2B aplikace a uh, jsou to aplikace, které mývají třeba maximálně, řekněme, třeba tisíce uživatelů, jo, když to teďka tak nějak jako zkusím zprůměrovat, jo, nejsou to hmm. takové ty apky, které používají miliony lidí na celém světě. Takže v tomhle, v tomhle, to potom dává smysl. Se, tady tenhle trh je tak trošku bych řekl v tomhle ohledu přehlížený. No. To znamená, že to, co já bych normálně řešil nějakou za, na míru psanou automatizací, tak vyřeším teďka přes Agenta. Já si myslím, že je jeden z velkých benefitů vlastně toho právě způsobu toho vývoje, jak my k tomu přistupujeme, Ono to, ono to není tak, že by dneska neexistovaly třeba můstky na RP systémy, jo. Máme tady firmu, jako je například uh, Dativer, jo, která uh, vytváří uh, vlastně nějaké, řekněme, jednotlivé můstky, kdy řekne, hele, pokud máš například Shoptet a potřebuješ data dostat do abry, tak prostě já tady má takový můstek, který ti umí objednávky dostat do abry, jo. My, my, jsme jiní v tom, že my jsme si postavili cloudovou platformu, která zaprvé nepotřebuje žádný pluginy do těch erpů, prostě to funguje nezávisle na nich. Ona komunikuje přímo buď, buď třeba z databází, nebo prostě s nějakým APIčkem prostě na straně toho RPU a s APIčkem na straně té druhé aplikace. A my máme nějaký templatey vždycky na tu komunikaci. Jo? Takže když máme nějaký hůz, hodně úzký spolupráce s některými partnery, tak to máme nastavený tak, že my tam, má, my tam máme vyřešeny nějaký třeba agendy a procesy, které řeší 80% těch klientů. V tu chvíli, prostě, když ten zákazník za náma přijde, tak my musíme schopni vyřešit buď ty věci hodně rychle a levně, anebo řekne, já to potřebuji trochu jinak. A nebo já to potřebuji úplně jinak a potřebu to napsat úplně na míru a potřebuji to úplně skoro překopat. Jako. A tam je ta výhoda, že my to všechno dokážeme zvládnout na té jedné konkrétní platformě, aniž bychom nějakým způsobem omezovali tu platformu. A tím pádem my nejsme krabice, ale my jsme vlastně krabice a zároveň jsme krabice s nějakou konfigurací, anebo jsme i krabice, kterou můžeme úplně přepsat a trošku změnit a de facto poskytnout jenom výhody té naší platformy, toho jádra nějaký firmě, která by si mohla tu i tak dává smysl si tu integraci, že tak řeknu, vyvinout skoro na míru, ale my ji vyvineme řekněme, na míru, nebo nad tou naší vlastně platformou, která už má potom spoustu dalších benefitů, jo. Hmm. Že to monitoruje, hlídá to prostě, uh, máme tam logy, dashboardy, grafy, statistiky, celé té integrace, jak to valí, nevalí. A navíc tím, jak se na to specializujeme a těch klientů máme víc a víc, tak vlastně ti klienti sami za náma chodí a říkají nám. A teďka mi tady blbne tohle, já bych potřeboval ideálně tohle nějak vyřešit. Co kdybyste se podívali na to, jak to vyřešit a hledáme nové cesty, jak, tu, jak ten produkt ještě zlepší jako posunout na lepší úroveň. A jak ještě více ujistit ty klienty, že, ta, že, že ty integrace u nás budou jako stoprocentní. Hmm. Když mi firmou běhá hromada lidí nebo nějaký převodní Excelový tabulky nebo uh, Google Docs tabulky, když bych měl chuť uh, zatím propojovat ty systémy, který mám třeba ve výrobě, jaký jsou První věci, které bych si měl zjistit, zvážit, nakreslit, předtím než jdu k nějakému integračnímu partnerovi. No, ideální je. Já, já miluju klienty, kteří mají úplně kompletně popsaný ten proces. <těz> jo, Takže vlastně oni jenom přijdou s tím, že řeknou, Hele, my tady máme třeba placnu tři aplikace, které bychom rádi e, prointegrovali, protože tady máme nějaký třeba ERP, který používáme, pak tady máme nějaký, řekněme třeba výrobní systém a pak tady máme nějaký třeba skladový systém, jo. A teďka já se většinou s těma klientama bavím o tom, e, dobře, pojďme se bavit o tom, jak by to mělo fungovat správně, jo. Když, když ty klienti to neví, tak, jsme, tak už jsme i v roli takové jako poradce, kdy my se snažíme tomu klientovi vlastně vymyslet ten proces tak, aby to bylo co nejjednodušší i pro něj výhledově a, a snažíme se ho i tím, že jak integrujeme jakoby spoustu jiných firm, tak se snažíme hledat nějakou, řekněme, co nejvíc standardizovanou cestu i právě kvůli nějakým případným změnám v budoucnu, jo, kdy on si třeba řekne, já vyřadím tenhle, tohle VMS za jiný třeba časem. Jo, protože když, když, se mu to naprogramuje příliš na míru, tak to někdy je kontraproduktivní, protože my tím, že víme, že dneska ty konektory a třeba 80% klientů to řeší tady tímhle způsobem, tak prostě je blbost, aby ten klient to řešil obráceně, jo. Takže když to neví, tak mu takhle radíme, když to ví a má to připravené a to smysl, jak si to s ním jenom potvrdíme, vyřešíme, to je potom ideální zákazník, samozřejmě ještě ideální, když nám připraví i co bych chtěl propojit s čím přímo na úrovni fieldu třeba, to potom je už jenom o tom to u nás nakonfigurovat, nějak to nachystat a potom tam máme mnohem méně práce, což se ale hodně děje. Většina to právě takhle nemá, většina ani nedokáže nad tím přemýšlet a potřebuje nějakého průvodce, který jim to vlastně vysvětlí, ukáže a tak dále, takže většinou jsme spíš v roli, že ty konzultace tam jsou potřeba, je potřeba to s tím klientem probírat a, a najít tu správnou cestu pro něho. Co tak vymyslet, myslet krátký, manuálek nebo checklist toho, co je potřeba předtím, než půjdu za Honzou Koprajdu. <laughs> Upíšeš se k bonusu. <laughs> tak, uh, okay, manuál. Ne... Mám, mám to udělat, mám nějaký udělat manuálek. No, jo, já, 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 já to nemůžu. Já to jo, jasně. Nejka, stačí, když... No, rozhodně, určitě. Ono, ono, se to, ono se to líší i podle toho, kdo přijde, s čím přijde, jo. Takže ale určitě, určitě něco takového myslím. Možná to budou třeba dva manuálky. Jo. OK, takže posluchači, diváci, určitě mrkejte někde tady okolo epizody, případně na moje webovky, kde tenhle ten bonus uh, už v tuhle chvíli vysí. Abych bych otočil s dovolením. Mm -hmm. Mě v té přípravě zaujala, když jsem se ptal na fakapy, tak mě zaujala výborně vět, jedna věta, která říká, když děláš všechno naplno, tak uh, se fakapy nepři uh, nepřijí, co, hodívají. Ne, ne, no, nedějí. Nedějí, děkuju. Uh, jak to myslíš? Takhle, já, já, to, já se na to dívám, takhle, problémy jsou a já, já, já neví, otázka, co nazývat fakapem, a co nazývat jako nějakým jednoduchým problémem, který mm. nastává, jakoby v průběhu té realizace. Já, já si myslím, že většinu fuck -upu, kterou jsem kdy udělal, jsem udělal proto, protože jsem si buď něco dobře e, nepromyslel, e, jednal jsem třeba vyloženě hodně na základních emocí, třeba, a e, nebo strachu, jo. Takže e, a beru to tak, že když, když se dívám dneska, jak funguju, jak fungujeme, tak myslím si, že když totiž člověk jde do věcí naplno, tak tím i dost řeší ty jako důležité věci, které je potřeba řešit. Jako tam můžou být nějaké náznaky, nějakých komplikací, které můžou právě vzrůst v ty fakapy, ale ve chvíli, kdy k tomu přistupuji proaktivně, eh, hlídám si to zodpovědně a eh, řekněme, řekněme i retrospektivně, tak v tu chvíli prostě žádný fakap nemůže nastat. To znamená, to znamená, že všichni, co měli fakapy, tak se něčemu nevěnovali dostatečně um, detailně. Myslím si, že to je aktuálně pro mě osobně. Já nevím, jak, jak to je. Jako, to je prostě nějak, Já nechci říkat, jak, Já tohle, takhle to teďka cítím já. Možná to cítím příliš krutě, ale uh, myslím si, že. Že že fuck up je vždycky vyhnívání nějaké věci, anebo prostě podcenění nějaké věci, na kterou, se, na kterou jsem nedal dostatečnou pozornost. A prostě podle mě, když to tam je, nebo prostě, jo, nebo třeba z mého pohledu to může být třeba takový, já můžu dneska považovat, i když. To je těžký. Uh, třeba lidi, mít schopný lidi, mít správný lidi v té firmě, prostě a tak dá, To, že třeba naberu někoho špatného na nějakou pozici, třeba si to ještě neohlídám, nechám to vyhnit, vyignoruju to, díky tomu ta firma se dostane do nějakého specifického problému, tak ten fuck up tam potom vznikne. Ale vidím tam jako velkou dávku toho, že ten člověk k tomu právě nepřistupuje zodpovědně nebo retrospektivně. Jo? Já chápu, že to je o nějaké úrovni cesty, nějaké úrovni znalosti, ale dneska to pro mě je takový, že jako dneska já neřeším fuckupy, já řeším jenom výzvy a problémy, které my musíme čelit, a fakapy budu řešit ve chvíli, kdy se na, na, na něco vykašlu. No? Mm. Nebo prostě, nebo prostě, no, nedám do toho dostatečnou pozornost. A je to jenom o tom, protože tam může vzniknout nějaká komplikace, která i může být správná, jakože já si já si musím vlastně uvědomit a já musím na ně nějak zareagovat, jo. Takže potom je otázka, jako co je fuck up vlastně z tohohle pohledu, protože já to tak beru, já vlastně si čím dál tím víc si uvědomuju, že fuck upy jsou o mně jako majiteli firmy nebo firem, uh, o tom, jak prostě, jak jsem zodpovědný vůči vlastně těm lidem a těm jednotlivým uh, řekněme signálům, které přicházejí zvenčí hmm. a jak včas reaguju, takhle to beru. Ještě jedna věc a to bychom to dneska uzavřeli, mě zajímá. Ty jsi v oblasti, která prožívá ať už díky covidu nebo teďka a, ekonomickému tlaku velký boom. A, obecně automatizace, digitalizace, je velký buzzword, který teďka vlastně se diskutuje úplně všude, včetně teda zážehu, je to oblast, do který spousta lidí jde, chce investovat nebo pokud tam má nějaký projekt nebo startup, tak hledá investora. Ty jsi tomuhle s tomu imunní, ty vlastně to, co jsme si tady říkali, že se ti za ty dva roky povadlo, financuješ z vlastních zdrojů. Co tě k tomuhle s tomu přemýšlení vede? Na tvém místě spousta lidí by už někde sedělo a hlásilo se o desítky milionů korun. Teď to bude asi trošku souviset s tou povahou, ale já, i když teďka to roste, tak já se furt utvrzuji v tom, že to, co děláme, dává smysl. A vlastně mm. si pořád nejsem stoprocentně jistý, že ten trh ten produkt přijal jako takový. Ono, i když ten boom kolem toho je, tak uh, pořád si říkám, pořád se může něco stát, pořád se může, může něco pokazit, jo. A to může být i na naší straně, jo. Protože tím, jak e, si začínám uvědomovat, že vlastně vůči těm zákazníkům máme čím dál tím větší zodpovědnost, tak tím si uvědomuji i to riziko toho, jako to všechno správně odbavit, e, nachystat, navrhnout, dobře pracovat s těmi klienty, s tím produktem, jako s, s jednotlivými odděleními, které prostě potřebujeme pořádně vybudovat na to, aby to fungovalo dobře. A nerad chodím jakoby za lidma s něčím, o čem nejsem stoprocentně přesvědčený, že na tom trhu úspěje. Jako v podstatě i ten úspěch teďka hodně záleží jako na, na jako nejvíce na mě, jako e, a samozřejmě jako tím myslím, tím, já tím to beru jako, že i že já vybírám ten správný tým, ty správný lidi na ty dané pozice a tak dále, jo, ne, samozřejmě to není jenom o mě, je to o celém tom týmu, ale za mě, u mě je ta zodpovědnost toho týmu a tím pádem e, se na to dívám tak, že trošku přísně se na to prostě dívám v tomhle ohledu, a pokud jednou budu mít nějakého investora, nebo budeme přemýšlet o nějakém investorovi, tak uh, budu vědět, že když za ním jdu, tak jdu za ním s, s hodně dobře zvalidovaným produktem, který potřebuje nějakou pomoc, opravdu třeba jen kvůli tomu, aby mohl velice rychle mnohonásobně nebo několikanásobně prostě vzrůst v, krátkém do, v, krátké době a ideálně, aby to byl nějaký investor z oboru, který se v tom vyzná a může nás dostat třeba ještě na nějaké lepší služby, na nějakou lepší pozici na tom trhu, kde už to třeba já nezvládnu, protože já jsem takový jako malý pán ještě v tomhle ohledu, jo? Takže, takže, věřím tomu, že, že potom dojdu na nějakou hranici, kde si prostě řeknu, Vlastně teď té firmy nemůžeš nic přinést bez toho investora nebo nějakého většího uh, člověka, který prostě je mnohem dál než ty, protože ty seš jako hodně zapšklej v té své bublině věci, co řešíš. Momentálně si myslím, že se i já osobnostně a tak rozvíjím dostatečně na to, abych mohl říct, uh, že tu firmu ještě dokážu i já sám posouvat bez toho, aniž bych tam měl nějakého partiáka. Máš nakreslenou tu hranici? Jako kde to je? Ne, hmm. nemám. <laughs> <laughs> Nevím ani kde je. <laughs> OK, tak to necháme třeba <laughs> za ty dva roky. <laughs> A, poslední otázka dneska. Když jsi tady byl před dvěma lety, tak si nesměle mluvil o produktu. Dneska produkt máš. To uh, je neoddiskutovatelná věc, byť se svojí skromností si myslíš, že si mohl být dál. Uh, v uh, přípravě jsem našel, že máš minimálně evropské ambice. Ano, ano, je to tak. Tak mě napadlo, až se uvidíme případně zase za další dva roky, ještě zkontrolujeme, jak se ti daří, tak co už budeš mít jak bude vypadat uh, tehdy už přeměnovaný SINCE AGENT a Vice, uh, za ty dva roky. Já doufám, že už v té Evropě budeme uh, uh, fungovat nějakou dobu. <laughs> a um, Věřím to. Jako takhle, nevím, jestli to bude za dva roky. Mně to přijde totiž svým jako velice krátká doba, um, ale uh, doufám v to, že postupně se staneme uh, takovou bych řekl na ty ERP a na ty podnikové systémy takovým nejzajímavějším brandem, že v České republice se už doufám, že budeme nějak ustáleni v té době, že už nás budou ideálně všichni znát uh, a v Evropě budeme nějakým způsobem už aspoň na nějakém začátku nebo zavedení trochu jako tak to, to by bylo super. Ten cíl je vlastně pro mě aktuálně stát se takovou bych řekl největší nebo nejzajímavější integrační platformou na podnikové systémy v Evropě minimálně, právě. Takže to by bylo super. Tak ti budu držet palce a třeba tě až se ti to splní. Uděláme pro to maximum a budeme věřím tomu, že postavíme jadernou elektrárnu. <laughs> tak jo, díky, díky za účast, ať se daří. Díky, taky za pozvání. Tak jo, tak tohle byla první epizoda z, jak už jsem říkal na začátku, z nepravidelné série, jak se jim daří. Doufám, že vás na do Honzovy firmy nebo dneska už firm zaujalo, možná trochu nakoplo a pak jsme, jak tady říkám, často udělali naší práci dobře. Určitě mrkněte na www.martinhorych.com lomeno záže, kde v tu, už v tuhle chvíli pod tohle epizodou vysí slíbený Honzův bonus. Pokud se vám epizoda líbila, tak určitě lajkujte, sdílejte, dávejte nám hvězdičky, komentujte, protože jinak se o nás algoritmy nedovědí. No a já už vám jenom držím palce a přeúspěch. úspěch. Díky.